Krásný den. Před více než 15 lety se Štěpánka Duchková objevila na této krásné zahradě. Ahoj Štěpánko. Ahoj Markéto. Jak to tehdy vypadalo? Už to bylo takhle přímořské, nebo si tomu dala ten ráz? Je přímořské, no. To mě ani nenapadlo, že to tady působí přímořsky. Už to tady lehce přímořské bylo, ale bylo to tady víc zarostlý, bylo tady větší tma, takže během těch 15 let jsme to tady trošku prosvětlili. Jo, postupně, aby to nebylo jako příliš zásadní řez. Aby to nebylo moc kách. Jo, aby to manžel moc neviděl. Jo, no tak s něčím souhlasila, něco jsem musela dělat při oči. Jo, zafungovalo to. Když se podíváme, jak to tady máš hezky rozdělené na zóny, tak tady pod tou břízou to vypadá, že to je jarní sektor. Trefila jsem to? Ty jsi to trefila, je to skutečně jarní sektor, protože tam jsou nasázený cibulky a rostou tam na jaře, tam kvetou hyacinty, narcisy, tulipány a jsou to většinou ty cibulky, co třeba koupím v krámě domů, abych měla na jaře tam kytičky nebo někdy už v lednu prodávají. No a pak tu cibulku píchnu do země a ono to fakt funguje. Funguje a je to paráda na léta. Je to moc hezký. Akorátka, že to tak rychle odkvete na tom jaře. Kytky tady máš hodně. Všude něco kvete a vždycky je to v různém květináči. A vždycky je zvláštní. Kam na ně chodíš, na ty květináče? No tak jsou to teda květináče, co dům dal. Není to cílený, že bych kupovala do jednoho typu. Kupuju, jak vidím, že se mi zrovna líbí a dokonce jsem i našla u popelnice. Ne. Ano, ve Španělsku jsem našla u popelnice květináč, naložila do auta, přivezla do Prahy. Teď jsi mě uklidnila, že naložila do auta. Už jsem si říkala, jak vláčíš ten květináč tou leteckou kontrolou. Štěpánko, pověs mi, máš tady nesmírně vzrostlý bambus. Jak se ti ho daří udržovat v nějaké lajině? Mně se to totiž nepovedlo, mě zničil. On mě ničí, ale já s ním úspěšně zatím bojuju, protože neustále hlídám, kde zase vyraší další tatička a okamžitě ji stříhám. Ale bambus je teda neuvěřitelně agresivní rostlina. Hlavně je z ní obrovský nepořádek. Mm-hmm. Ale zase na druhou stranu, jenom abych ho nehanila, ale zase tak hezky ševelí. Jo, on šumí. Ale pořád něco padá. Jak to dokážeš, když těsně vedle něj je takový válecí koutek, že tam není všude bambus? No tak mám tam košťátko a neustále zametám bambus. Takže naposledy si zametala dnes ráno? Naposledy včera večer, než si měla přijít, říkám, musím to tady zamíst, aby to bylo hezký. Ráno jsem přišla na kontrolu a opět jsem zametala. Všimla jsem si, že máš poměrně rozšafnou venkovní kuchyni. Využíváš často? Jo, hodně. Hlavně manžel, to je velký grill. Grill mistr. Tak hodně moc musím říct, že venku v létě vaříme. Jo. A vaříme tam a i tam jíme. Grillujeme, pečeme. Jo, a hned vedle toho je pingpongový stůl. To jako hned pak sportujete. To děti sportují, když čekají na to grillovaný maso, protože kluci rádi hrajou stolní tenis. Mm-hmm. Takže pořád pinkají. A manžel to snad hrál i závodně? Ano, manžel můj hrál kdysi jako teenager závodně pingpong. A když se tady teda neděje mač v pingpongu, tak se tady hraje fotbálek? Ten se hraje, když nám přijde návštěva, protože máme různý zahradní párty pro kamarády. A když přijdou, tak je vždycky tady fotbálek. Ano, tamhle se grilluje a tady se hraje fotbal. Hele, a ještě by mě zajímalo, já jsem tady nikdy jako zatím nezahlídla takovou tu otrockou dřinu. Záhonky, rajčata, jahody, to máš někdy schovaný nebo to nepraktikuješ? Mně se to moc líbí, já bych i klidně otročila. Ale já to nepraktikuju, protože mě by to uschlo. Protože jak pořád nejsem doma, tak já bych neměla vůbec čas se o to starat. Mm-hmm. Ale chtěla bych to. A koukám, že asi nejste rodina alergiků, protože hned u vstupu máte jako na drsno břízu. Tady sedíme pod kaštanem. Jsou prudký alergeny. Jsme alergici, ale zrovna ne na břízu. Zrovna ne na břízu, takže to vám klaplo. Co tady máš za plány? Co bys si sem přála? Mně by se tady líbila borovice. Borovice? Mezi všechny tyhle velký stromy ještě borovice? No. Kam bys jí dala? No to nevím, mám takový plán v jednom koutečku, ale asi to není možný. Ale já mám borovice, se mi ohromně líbějí. No. A manžel s tím souzní? On to ještě neví. To překvapení. Tak prosím vás pěkně, pane manželi, nekoukejte na to, abyste se nedozvěděl příliš brzy, že vám tady přistane nějaká překrásná borovice. Štěpánko, díky moc za pozvání. Já děkuji, že jste přišli. Štěpánka Duchková. A já jdu zalívat. Tak jo.